Zdravím, já jsem Toby a tohle je malá informačka. A Díky Toby, já jsem Kuba a vítám vás u naší informačky. co tu děláš? Tady mám být já. Ale nech to. Ale tak přeci jenom už se můžeme vrhnout na tu informačku. Tak jo, tak jak už jsme říkali, tohle je Toby, tohle jsem já, Kuba. A vítáme vás na našem kanálu Live Boys, který je sotva týden založený. Už jsme se původně plánovali nějaké videa, challenge, let's play a mnoho dalšího. Tak a taky něco řekni, nečuj. No a teďkon budeme o prázdninách, budeme natáčet challenge různý, budeme, myslím si, že dost aktivní a máš zase slovo ty. No a vlastně můžete nás najít i na naší facebookové stránce, která se jmenuje bohužel taky Live Boys. A bude dole v popisku. Tak jo, to byla taková malá informačka a budeme se na vás těšit u našeho dalšího videa. Takže čau! To stříhneš, jak se tam šel. Ukáž? To furt natáčí, ty do.